Ahoj, děti! Na straně 57 budeme pokračovat druhým cvičením. Než se pustíte do počítání tohoto typu příkladů, tak si to trošku procvičíme. Jdeme na to. 78 minus 9. Výsledek? Rovná se? 69. 64 minus 6. Výsledek, prosím? Ano. 58, už jsem slyšel dobře. 82 minus 7. 75. 65 minus 8. 57. 73 minus 6. To by na rozcvičení stačilo. Nyní vás požádám, abyste samostatně vypracovali toto cvičení, takže si přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Slibované řešení. Nejdříve zadání. Počítej, řekni, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Tak opět, jako v předchozím cvičení, první příklad ve sloupečku je takový pomocný. Tak jdeme na to, na ty výsledky. První sloupeček 8, 58, 68, druhý 3, 73, 83 a ve třetím znova 8, 58, 68, čtvrtý. 8, 78, 88. No a pátý, aby těch osmiček nebylo málo. 8, 58, 68. Tak a na závěr si vás trošku prověřím. Počítejte tak rychle, abyste správný výsledek řekli dřív, než se objeví. 93 minus 6.

57. 91 minus 4. 87. Tak to by stačilo, stíhali jste, jestli ano, je to skvělé. Jestli jste nestíhali vypočítat nebo vaše výsledky byly chybné, chce to ještě spočítat nějaké příklady. Do nich se můžete dát.